Ahoj, ahoj, my vás tady s Dandou vítáme u dalšího Let's Play tady z mapy The Dropper a jak jistě vidíte, tak tady se mnou vůbec není. Je to single, ne kecám. On omylem takhle za záznamem tady spadl dolů. Já jsem to teda spíš otevřel a on tam skočil. My A jsme on se to... tak No. bavili, že jak bychom to skočili a já jsem omylem spadnul a trefil jsem to. Jo, no, on omylem spadl, tam jde pobíhá jak chuligán a já to teda jdu taky skočit. A jinak taky vás vítám a tady je jeden diamant v četce, takže já ho tady mám. To už je jako dole. To už jsem Jo. jako... Wow, tak to bylo docela jednoduchý. Tak to... Tak to jsem moc neudělal, když jste teda zkoušel za záznamem omylem. Jo, no. A ty vždycky dáváš to tlačítko dřív, já pak musím čekat, jo. Set spawn. A... Jo, ten diamant sem hoď a můžeme dál. Jo. Hell, peklo, wow. A jo, Tak... peklo. Tak pojď si s tou plutonem skočit. Ne, pojď taky Ahoj. skočit, dělej. Ty, oh, au! Ty seš chuligán, já ke zabiju. Ty vole, fakt. Oh, ne. Jo, tady je jedna nejtěžších map, to jsem viděl. Jo, tak to jsem teda neviděl. To musíš proskakat těma kouskama. Ale to je Jo. těžký, když nevíš. Když nevíš kudy kam. Ej, jo, já jsem to dal, já jsem to dal, já jsem to dal, Já to ho, nemám hej, ho. ještě úplně Ho, ho, donačtený. ho, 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 Už já to to dal? zvládnu. Jo, já jsem dole. Chuj. Jo, wow, hustý, jo a tady, a se ještě pojďme si tady není schovaná nějaká čestka, Já to nemám úplně donačtený. ale to, tohle byl hustý jump, jo, takový náhodný výsledek, ale o kousek vedle a nedal bych to teda, ale zvládnul jsem to, no, tak, No, ale jak tady padá, kousek. nebo my se na to nebudeme dívat tady s divákama, Tak jo. tak pojď, Ať čuču, ju, promete ju. Vidíte ho, on neskočí ani tam někde na začátku, protože jsme ho ani neviděli. No pojď. Čuču, jo už tě vidím. tak ne, Tak počkej, já tady potom do... takhle to nepůjde. Myslím, že tady si naženu tak 10 bodíků. No, to nejmíň. Já si tady odplavu na schvál. Jestli tady Tak něco ne, nebude, kousek. nebude. Já už jsem tam byl. No to dáš, to ono je to celkem jednoduchý. Až na to, že se to skočil úplně náhodně. Ještě já se jdu podívat, Takže jak na tak. tebe nejlíp uvidím, takhle. Tak. A jo, jsem tady. Jo, vidíš to, šikulko, a jdeme plavat dolů, musíš dolů. Nej, tady čestka, nekoukal Já ses? jsem se díval, nic jsem nenašel, tak asi na... Vedeš o 30 skoro. O 20, 1, set spawn. Tak. Wow. Level 12, smrt, aha, pojď si tam stoupnout, oba si tam stoupneme. Ale To fakt, nejde. jde to. Tak kochu, ty seš halus. Vyskočil jsem. Co nás tam Počkej, tak já čeká? jdu. Tak jo. Nevím. Já jdu s tebou. Au. Budeme to Ahoj. skákat po kouskách, Ne. ne? Jo, budem. Dá se to Taky nějak obejít první. třeba? Počkej. Nevím. Ježíš, hopla. Asi nedá, no, tak... Ježíš, já už mám dvě háka. Počkej, ukáž. Já jsem. Ježi. Uf. Jsem skočila až tady dolů, proto mám dvě hápka. Jo tak, no tak... Hleď se s tou se ještě dívej, jestli tady nejsou jen nějaký čestky. Já jsem teďka málem skočil úplně dolů. Kam teď? Ale teďka. Ukáž. To se zabiju, když skočím tam. To už máme asi skočit těma dírama, ne? Někde. Tak to Myslíš, že ne? zkus. No to já nechci, jo. To je vysoko. Ale asi jo, hochu. My asi už tady máme skočit a tam dole už asi Tak bude to voda, protože... rychlí. A nebo Ty jsi zkus přeskočit pušek. třeba. Tak to zkus. A to je daleko. Já nejsem poslíček, já to skákat první nebudu. Se bojím. Ale jsi host, tak víš co, tak máš přednost. Já... Tak já zkusím ty díry. Jo? Aha, Hej, ale je tam jenom jeden blok do té vody, jo? Který je jedenkrát jeden. Já si zeme srandu. Já myslím, že to tam tak bylo. Jo, tak to je úžasný. Ty už Tohle je voda nebo skočil? ne? Tohle je voda. Jo, jsem tam. Jako Není, fakt? jo, není tady jeden blok, je jich tady asi 20. 30. Co? Je tady z toho udělaný creeper face, není teda. Ops. Ale je to podobný. No, je to, není to podobný. Ale je to prostě A jak jste hodně... skočil tam odsaď tou dírou? Jo, ale tou levou jsem skočil já teda. Nevím, co je jednodušší. Tady je pět truhel a Co v tom ani... je?
jedný, jo, v jedný je diamant, v tý pátý, ty už. Počkej, tou levou, takže tam je to vyskočilo. Jo. Jakoby tam, jak jsme stáli, tak doleva, víš co, jsem hopsnul. Jo, já vím, ale já ale jsem... pak tam máš fakt velikánskou plochu, hele, to máš... 1, 2, 3, 4, 5, 5 a 4, ukaž. 9, a jako čo, no, co to asi, bude hele, nějaká? Máš tam, jestli je to čtverec, tak to máš 81 kostek. Tak to je dobrý. Teď se mi dochýlí háka. Hej, wow! Wow! Je. Hej, ty kam, až koužíš dolů, ty vole. Se omlouvám teda za to slovo, ale holy shit. Ne. Wow. Wow, wow, wow. Jestli tam někdy skočím. Tyjo, kámo, to dáš, ale tyjo, tak, tak to mě teda autor hodně mile potěšil. Wow. Tyjo, až skočíš dolů, tak tomu snad nebudeš ani věřit, to se mi strašně líbí. To já tady lezu po žebříku, abych to viděl celý. Počkej, já to můžu udělat jiným trochu to. Počkej. Wow, tyjo, tak tohle je úžasný pohled. Nejsou tam takový ohnivý ty? Není tady nic ohnivýho. Nic ohnivýho tady není, to mi věř. Jak padáš dolů, ale já lezu nahoru, víš co, ne? Ups. Počkej, tam byla voda. Jo. Mezi těma ironovejma. Kde mezi ironovejma zase? Já jsem skočil úplně jinudy než ty, víš. Tak to neskákej, skoč tudyma jako já, ono je jedno, jestli skočíš doleva nebo doprava, pak zjistíš proč, protože... Jo, jsi po žebříku, jedině, lidi vy teďka vidíte, že koukej, on skáče tady mez. Počkej. No. Tak je nevidím. Jo, už vidím. No a kam teď? Tady. Jo, to dáš. Kde seš? Jo, už tě vidím. A teď nevím, kde kam mám vodat. No, tak přesně tam ne, skáčeš asi po 100 kustek jinam, než máš. Aha. Ne, skoč fakt tudy, kde jsem skočil já, tam jenom skočíš tím kouskem, co máš otevřený, jakoby. No. A pak to máš úplně na pohodu. A tohle je úžasný pohled, lidi. Vidíte to, že on se objevil tamhle. Wow. Tyjo, tohle je úplně fakt úžasný pohled, to se mi strašně líbí. Takže to je dírko, ale tam koukám, že jsou ještě nějaký bloky, takže tomu... Ale prosím tě, nekibicuj. Ty jak jsi to mohl skočit? Je to úžasný. Je to úžasný. Úplně v pohodě, hele, teď tam jenom proskočíš těma blokama a pak už letíš dolů přímo do vody. Tam není co řešit. Jo. Ty skočíš vlastně, skoč, doskákej tam, kde jsme byli. No jasný. Je tady. Já tě možná uvidím totiž, abych viděl, kde seš, víš. To musím ale úplně na ten kraj doskočit, jak to tak... Jo, a já teďka... Já potom na ten stone. Tak to ale ne, ty musíš skočit tou pánví. Je tam, ty, když tam máš koláči jako prase, tam se musíš trefit. Mě něco napadlo. No a je, to bude zase vypadat, jo. To bude chuligárna. Kde seš? Tak jak tě nevidím teda. Jo, už jo, už jo. A ty stejně pak... Tak takhle toho neskoučíš. Jo, hle, kdyby zatočil, no, ne, nedal, takhle bys to určitě. A jo, ale byla tam voda. No a do ty musíš skočit, ty musíš fakt proskočit tam, kde proskočíš, jinak tam nedolítneš prostě. A já už lezu po žebříku dolů, protože teďka už to dáš, to zvládneš už. Já to zkusím ještě, jak jsem to dělala. Budu úplně na kraj, tak to půjde. A je, to bude pokusů, tyjo. Už máš 69. Já už mám 70. Já 38, tyjo. To snad začátku ved, hochu. Jo no. Jo no, karta se obrací. Pojď to dáš, já ti věřím. Já to beru zkrátko. Kde zase? Tak ty zkrátky se docela bojím, ale upřímně. Tak. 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 Tady je ta pánev, jak jsi říkal. Tady dolů. No. Ops, a teď nevím kudy. Až skočíš tou pánví, tak myslím, že stačí vyletět rovně. Já tou pánví neskáču, já jsem si vybral svůj styl. No je, no tak proto máš tolik failů. Tak wow, tady, ale tady, tohle... Tady. Lidi, vidíš, podívejte se. Už? Ukáž? Jo, vidím. A ty musíš skočit tam tou dírou, prostě to musíš dát. Aha, to je tady, jo. To vidím. A to ta dáš, voda je... Jseš tam? Já už jo. Jo. Jsem se lek, protože jsem tě neviděl. A pojď semka za mnou a pak až se otoč. Já jsem si ten potion. Jaký? Tady je nějaký potion. Já jsem ho tam neviděl. Nevadí, pojď za mnou a až tady na tomhle místě se otoč.
Wow, já jsem to udělal to samý a byl jsem hodně milé překvapen. Strašně se mi to Teď. líbí teda. Oh, to je pěkný. To fakt A hustý. ty jsme v podstatě, ty jsme padali? My jsme Jo. padali žebrama vlastně, pak pánví a pak jsme dolítli Pánví. dolů. A A fakt to bude hustý trochu to. jinak, ale to je jedno. A to nevadí. Ty se všidej, ty jo. Nevadí, ale tak to bylo fakt hustý. Jo, podívej se, oči. A my jsme se objevovali v tom krku, jestli to nevíš, A úplně nahoře. jo. Ale je to fakt hustě Tak to je udělaný teda. pěkný. No checkpoint. Be sure to sleep. Jsme No. nuceni spát, aha. A jako kde? Ještě Tam máme mám postel. postel. Tady je něco. Gaš. Wine to screaming. Optical, wait till, jo jasný, že se nám tady něco zobrazí hnedka, že máme chvilku počkat. Jo jasný, už to vidím. Jo. Ne, no, tady něco je nějak, já vidím jenom jednu plošinu tady A tam jako. máme skákat. No, já nevím, asi ještě podívat semka dozadu. Nějaký no. Ale čemu by to tady Hej, takhle tady bylo? něco je. Jo, tady vypadá, že další level. No a tak proč by se měli skákat tam? A je to nějaký Nebo divný. tam příště. Jo, a tady je i ten safe. Jo, příště nám to mělo jenom zobrazit, víš co? Jo, asi jo, A no. Takže set postele. Hele, spawn. zase poušny. Ukaž. Jo, postel Hej, vem si nepotřebuju. polovičku u každýho. Stejně jak se nám to vlastně to. Jo, tak počkej, tak teďka já Aby. teda, jo. Ty zatím nic dnes. Nebo jsi už něco vzal? Jo, už polovičku jsem vzal. Jo, takže teďka už můžu všechno já. Jo. Dobře, já jsem si říkal, že jich tam 32, že jich tam asi bylo 64. Proč to všechno chlastáš teďka? No chlastám to všechno. A co jsou tady ty tři páčky? Level 13, ložnice. Ah, Aha, ty jo, tak co to tohle je je? hustý. Já jsem myslel, že se dá to něco otevře a ono ne. Hele. Hele. Ukáž. No. Takže beru tak od každého. Jo, a já si tady vezmu polovinu. Počkej, 1, 2, 3. No, vezmi si tam taky něco. A už jsem si vzal. No a tady z toho dispenzu ještě. No lidi, jo, to jsem si vzal. Jo, aha, no počkej, a co jsi vzal tady z té čestky? Já nevím. Ježiš, tady to se hází, koukej. Jau, co to je? Night Nevím. vision, jo. Počkej, tak já si vezmu potion. Já si vezmu 1, Já 2, jsem si vzal od 3. každého něco. 1, 2, 3, 4, 5. A Aha, 1, už vím 2, asi, 3, 4. princip musí skočit tamhle na tom. Na co? Na ty, jak jsem říkal, jak to bývají ty jungle. No, jo, na ty, jasný. No jo, a co když se netrefím? Není tady jiná možnost, ještě někde asi ne, tady jsou všude jenom pavučiny. Tady asi jo, no. Já kouknu dál. No jo, ale kam potom z toho? Jakože vylíz normálně, jo. Či tak já Asi si dám jo. Potion Speeda, počkej, kde ho mám tady. Tady je otočená židle z hůru nohama. Ukaž, kde je zase. To Počítačová, koukej. chci vidět, to chci vidět. Počítač má židle vzhůru nohama. Jo, Kouk. fakt, že jo, what the fuck. Ej, tak to je hustý. Tak tohle doma nemám. Počkej, teď to je A počkej. obrácený pokoj celý. A jo. Jo, a co si to všimáš teďka, víš co? Jaký no. Tamhle hodiny, tam nějaký graf, no nevadí. Já se u napít a jdu to zkusit skočit teda. Ať se zasmějeme. A tamhle vzadu je zase nějaká čestka, tam se musíme dostat asi. No jak dlouho mám ten Asi jo, speed? no. Na 8 minut mám ten speed. Kde to Oj, vidíš? A jo. bum. A kam skočil jsi? Já jako by tam na ty, jak jsi říkal, na ty jungle A hovínka. chytilo ti to? Ne, já jsem tam totiž nedoskočil. Kde jde ty další páčky? Nevím, nevím. Asi nic. Počkej, jak já tam skočím z toho pumpkinu, ne? Jak jsem na vyšším místě. Jo. Ne! Já jsem skočil vedle, ježiši, já jsem vůl. Já jsem vůl. Ježiši. Tak to není možný, to není možný, fakt, Já jo. taky. Má kousíček, pane bože. Já taky, ale úplně. Proto tady je tolik těch poušnů. Aha. Už to chápeš, jo. Hej. Jo, já už jsem tam. Už se mi to nějak Jo? povedlo teďka, aha. Takže já už tam lezu. Jo, a už jsem nahoře, takže já už tady jdu k těm čest... Ne, tady. Jo, tak co, kde seš, šéfíku? Já jsem se jenom otočil a ty sletěl, ne, ty jo. Kousek. Hustý, hustý, hustý. My tady jenom vylezem s fanouškama. Ty jo, tak to je hustý, ty jo. Tady ta mapa, tam je baví. Ta je úžasná. A ještě jsem se díval, že je i druhý díl, takže ten bych si taky moc, moc, moc Jo, chtěl já někdy tam jsem zapařit. taky. Dobře, a tady máme zase. Ty, já to nemám kam dávat. Já Druhý díl myslím, že ten. dropper. Aha. Jo. Já teda Počkej, ty jsi vlezl, jo, tady, jsi vlezl. aspoň jestli jsem to viděl dobře. A já tady dávám zpátky nějaký night vision. Speedu No, mám ty dělá dost. ten pumpkin. A takhle si to vezmu.
Hlavně se leze takhle. Dobře. Tyka, to nikdo neviděl. Tak, jau. Jo, to je dispenser, já jsem se, že jsi to po mě hodil ty. No, já jsem to pěkně házel. Jo, Ale tak tady hodím. je ještě zase Night Vision. Jo. Já to Tak se jsou. hodí. Půlku. Tak a tady si vezmi zbytek, tam už nic nechci z té čestky. Tam si vezmi, co chceš Já mám všeho kupu. Ale Hele, já počkej, a mám ještě jak. tady ty poušny, ty asi ty nemáš. Já jsem si To vzal nevadí. všechny, hele, tady z toho. A já mám ještě ty, ty jsem ti možná vyčeřil. Jaký? Máš toto? Hodil jsem ti to. Co to je? Nevím. Nechceš mi to přečíst? Tam mám plný inventář. Potion of Whiteness. Potion of Whiteness, ukáž. Ta nemám, nepotřebuju. Čemu vlastně je? Nevím. O, Počkej, takže kam kašlem to na je? ně. Jo, mám ho, mám ho, mám tady dva staky. Já taky, no. Kam to Tři je? teda. přemýšlím, hodně přemýšlím a tam do těch pavučin možná, ne? Tady, pojď Vidíš? sem. Tady jsou pavučiny u toho pumpkinu. A na to si já dám Potion of... Já už tam jsem. Že ty jsi tam skočil nějak rychle, ne? No. A to je celkem... Ty jo, lehký jump. A. To, já než lezu, ty jo. Dobře, jsou jenom pumpkiny, že jo? Asi, asi. Ty, Asi se... jo. ty máš 72, já 40, ty jo. Ono se to za chvilku otočí na nějakým jumpu určitě. Tam udělám 50 failů, ty jo. Že jak já to tady mám? Swifes. Počkám, ale hele, Počkej, já tady se asi tady... nejsou ty pumpkiny hloupí. Tady jsou taky pumpkiny. Všude jsou hloupý pumpkiny. Tak kam? Počkej. Počkej, já tady... Je tady nějaká voda dole. Všechny, kam šel? Kam šel? Jo, tady. A tam je rádio nebo něco nahoře? To je všechno otočený, ne? Ty Pod hustý. náma není něco. Ne, právě že Ale ne. to je A tamhle tady? na dveřích, to je epický. Všechde? Tamhle. Počkej, cože tam je? Všechny, já teďka ani Zrcadlo ne. na těch dveřích. Ještě nějakých? Od té Jo, skříně. tady! Jo, jasný, už to vidím. Hej, a to je hustý. Hej, kam teď? To je luxusně udělaný. Nevím, tamhle jsou zase nějaký pavučiny, hele, kámo. Kde Tamhle. jde? Tam vedle těch dveří. A jsou tam ty liány zase, nebo jak se tomu nadává. Jo, já už tam jsem. Jo. Jo, počkej, ty skočil jsi ještě tady do nějakých. Ty jsem vůbec neviděl. Aha, já myslím, že tady ty. A tam jsou ještě jedny dole, víš co. A takhle to je asi lepší. Les, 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 les. A Jo, než z toho můžeš vylezu, vidět i tyjo. dole. Hele, tady jsou jungle ty. Počkej, já si Uhu. kouknu. Já už jsem dole asi. Pokud jsme neměli vylíst nahoru. No to snad ne, je. Ty skočil jsi tady na to bílý, člověče? Op, já už jsem dole. Jo, počkej, já mám speeda ještě. Au, ne! Já. Nebe. Ne. Jo. To nemá cenu. Ty jo, tak tohle zamrzí, to naštve. Já jsem možná ani To neskočil, ty potěší, jo. ne? No tebe jo, ty jo, Já to nevím, co jí. 72-41. Dobře, ty tam zatím najdi nějaký česky třeba. Jo, no, to Já je, si ale dám... to jak ten otočený mi přijde? Cože? Je to prostě otočený. No všechno je otočený jenom no, podlaha je nahoře prostě. No, přesně. Překonu, jestli tady nejsou čestky. Jo, jej, ještě, že tady ten pumpkin, jenom bych letěl asi dolů. Jo, je tady čestka s diamantem. Jo, dobře, jak si ho užijí. Já než tady Teď odtaď jich tady. vylezu zase, ježíši. Kde seš tamhle? O, nazoomujem. A už lezu, a už lezu. Skoč na ty. Skoč Bílý. rovnou do těch pavučin. Počkej, a ty jsou kde? Tady hned pod tebou. Jo, však Já kde jsem pode taky tak. mnou? Tady. Tím tady já. To skočíš úplně krásně. Jo, já jsem je neviděl, počkej. Už jo. Počkej, A se střelování. já jsem je neviděl. Oni mi zmizeli. Oni mi zmizeli. Nehodil Zmizeli. jsem ti tam nějaký lektvar, jo, hodil. Jo, nějaký zabíjecí, ty jo. Ne? Splash potion. Je to. Spliš. Tak já počkám na tebe, ne? Hele, tak si prosím tě stoupni do těch pavučin, můj bunu, jak to bylo bílý, tak já jsem to neviděl. Tak jo. Vůbec, ale vůbec, ale vůbec, vůbec, vůbec. Já už tam hnedka budu. Tak já budu pod pavučinama, to hned uvidíš. Počkej, jak pod pavučinama zase. Hned pod tou. Ono to je v podstatě, že se tam Nebo oni jsou vejdu. ve vzduchu, nebo jako co? No, no, oni jsou oni je řada pod, potom mezera a potom tam jsou, to skočíš. Ukaž, na to se chci podívat.
Takže když skočím na tebe, tak jsem jasný, jo, říkáš. Jo. Jo, fakt. Jo. Proč mě tam nedoskočí? Mě to tam nechce doskočit. A to jsem si dal ten speed, ne, tyjo, tak jsou what the fuck. Co to má znamenat tohleto, tyjo? A doskočíš to, ale musí jít. A teď ty jsi tam skočil taky, ne? No. A teď ty, ne, ty jsi ještě skočil na to bílý, vol. No já jsem skočil ještě na to bílý. No to mi nebudeš říct. Ale takhle to je taky, protože jsem tam to zkoušel a dochytil jsem se. Protože tak kdybych Teďka. zkoušel přímo tady odtaď, hele. Ukáž, stoupni si tam znova. Ne, tak to nedoskočím ani hovno, nebo jo? Když se rozběhneš, ne? Myslíš, tak já si dám speed a ještě si dám instant heal. Nevypadá to, že to je tak daleko, možná... Myslíš, se nevím, si dám instant heal, ale no stoupni si Nevím. do toho. Okay, no tak jo. Jsem tam. A nejseš přímo v tom, ne, nebo jo? Jsem kousek vedle, ale jsem v pavučině. Jo, fakt. Ještě tak já Tak počkej. skočím. Tak teď jsem Můžu? přímo, jo. Hej! No, tak tam asi nedoskočím. Ticho, To byl ale blbej nápad. Je. Teď jsem skočil málem někam úplně jinam než má. Kam se tady skákalo? Já už jsem tak zmatený, že ani nevím, kam se tady já ti skáče, kde. vyberu dispenser. Ne, tady nic není, v tom jsou jenom Ne, splash víš, co je potion. vtipný? Přesně No. tohle. To uděláš. Zabil jsem se omylem. Tak Tak. skoč na ty bílý. Jo no, jdu to zkusit. Ty to je úplně neskutečný, ne, tyjo, tak to je takový lehký jump a všechno, tyjo, já to nedokážu, ne. To je jako hodně vtipný. Tak ukaž. Jo, Už mi no, to když i zase já jsem neběhá. to dal Mr. Failu. No počkej, tak to, až po mně, jo, až po mně. Já Ty tady prostě. vychlastám všechny lektvary. Ale jo, ale nic mi nenechejte v pohodě, to No, se já psa. ti nechám. To tam chlastáš po galonech, ty jo. Ne, já to mám ještě to, víš, ono to není stakovaný, takže. Tohle přeskočím přece ne. Jo no, tak proč mi to předtím nešlo? Nevím. Tady už jsou pavučiny pode mnou, ne? Ne, pode mnou No, ne. Ještě na to jo, bílý, jsou. ne? Tady. Počkej. Ten, když Tady jsi. už můžu skočit dolů, že jo? Jo. Jo? Piči. Jo. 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 Konečně jsem dolů, la Ale la řeknu la ti la la pravdu, já la. jsem to takhle neudělal. A ta jedno. Víš, jak jsem to udělal? Ne. Přeskákal jsem ty dvě bílé a jestli si všimneš, tak tady Tady jsou těch liány. liány. To jo, tak to je jedno, jestli pak si bílý skočíš na ty liány nebo do té pavučiny, ne? Jo, ne. Stejně jsem potom. Tady máš Ty jo, dispenser. mě než to vyleze, ty jo. Už, sláva. Tak já jsem tam nějaký přidal. Ach jo, máš nějaký Ale... diamant? Nebo tam nebyl? Jo, mám jeden. Co to Jo, dobře. znamená? Low. Wait a bit, jo, že se něco tady načte, počkej. Jo, nějaká ta... Tam bude muset skákat bez tak určitě. Jo. Nenačítá se ještě něco třeba? Asi na... Víš tam to světlo, to ne? Modrý. Kde? Tady Tamhle. to před náma, no jasně, No takovou ne. divnou kostku, nebo co to je. Tak tady je teleportování. No tak tady na to. Já chci taky. Safe. Proč mi to nejde, jo, už tady jsem. Hej, tady Set jsou další spawn. poušny, super. Zase? Ty jsou dokonce na 8 minut. Ale můžeš si tam, všechny byly na 8 minut. Jo, A jo, můžeš a si tam jo. vzít i ten zbytek, těch 32, hele. Nechci, já jich mám dát. Jo, tak já si... Jo, tak se... To je No. jedno. Počkej, já ten diamant dám. Máme tři diamanty, dobře. Úžasný. No, já jsem tam taky Ale nějaký jednu dával, ne? flašku nechci. Barvy, ukáž. Oh, není to tady Oho. ta mapa, co jsi viděl? Ne, to byla tam ta, co už jsme skákali, taková ta, jenom ta kostka. Ej, ježišmarja. Ej, já. Jo, jsem tam. Já ne. Já jo. Já jo. Ale tady je křestka. Ježiš, Mám. mě se teď nedáče, to já úplně... No, zůstaň tam, Mám zůstaň tam. diamant. Mám diamant. Ah, tak tam zůstaň v té vodě. Jo, já se jenom nadechnu, počkej. Počkej. Ne, a. Už jsem tam zase zpátky. Ve vodě. Úplně přesně ve vodě. Ježiš, teď jsem se ani nedom, teď to nedám, Tak. protože... To zvládneš, já ti věřím. Jo, jenže já jsem se nerozběh. No tak, ale já taky ne, hele. Já taky ne, mě to neskočilo s tím Tak, rozběhem. ať to mi načítáš. Tady. Takový kousek. Takový kousíček, no jo, Máš jen... štěstí, že se ti to načítá, mě se nenačítá. Jo, jen se naběhej, jen se naběhej. Počkej, já se ti počkám, mi se načteš.
Ose, to pak stejně neskočíš. Počkej. No, načítej se. Ale to než se načte, prosím tě. Neskušaj. Neprovokuj. Já už tam budu. Na! Už tam budu, vole, plesk. Kráso si, já to srandu. Už tam budu, plesk ho. Počkej. Víc doprava. Tak to je ústý. Už letí, podívejte se na jí na chuligána, teda hnedka ještě poletí. neletím, ještě čekám, až se mi to načítá. No tak můžeš. Já stojím přímo v té vodě, ne? Úplně přímo na středě možná i dokonce. No, přímo na mě musí spadnout. Pojď, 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 pojď. No to není na mě, ale jo, jo, ne. Není. Ještě kousek. Ty jsi teda chuligán. Tak to zkusím na mátkově. To no, je ale aleť přímo na mě, víš co, tak, no tak tam nejsem já. No tady, ne. Kousek! Kam lítáš, ty když lítáš po dva bloky mimo jeden, nebo jeden. Kde seš? Skákej přímo na mě, tu Říkám. skočíš. Ty nevidím ještě. Up! Tak teď jsem spadnul hodně špatně, protože jsem Tady se hodně rozhodl. špatně. No, ty je 80 a 45, ještě 10 a seš o jeden napřed. O půlku. Dobře, no. Ty ve kam letíš do pytle. Ale jako nesmíš to za stolik skákat, jo? No, pak je to zbytečný za stolik. Jo, no. Musíš jenom tak jako malinko, víš, uděláš jenom hop. A ono, prostě skoč bez toho, úplně skoč prostě klasicky jenom s tím malým rozeběhem bez sprintu. Jako já. Já půjdu úplně doprava. Nebo Tak když to jo. seskáčeš, to nejde? A jo, to mě nenapadlo. No, tak už tady budeš, pojď, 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 jo. Jo. Yes. Good job. Tak. Ten, jo, to je tady, jo. Tady už Máš jsem, čistou, jo, jo, nebo máš diamant. jako toto? Diamant už jsem A vzal. pěkná mapa, dej to. Ale speedy další. Já jsem na Mám ten dost. night vision, ten nechci. Ty jo, já už Počkej, jsem to jsou speedy? jo, já už jsem úplně zapoušnovaný. To Úplně nejsou totál, ale. speedy. Tak, pojď. The goal of this level is to teleport in the nether. Before hitting the ground, the nether portal has the same shape as the road. Já ne. Počkej. Teleport? Počkej, tak já to trošku nechápu. Taky nechápu. Tady vidím nějakou cestu. Aha, tady máme skákat. No jo, ale už asi dám save. Dej to do Tady té jenom truhly. prostě. A teď ani, jo, diamant vlastně. Diamant, diamant. Jak se tady ta mapa jmenuje? Rex. Závod. Look straight, máme se dívat rovně, move only left and right a máme se pohybovat pouze vlevo vpravo. Jdeš? Tak nechoď. A, ho, a, ho. Jo, my máme letět po té silnici asi. To počkej. Tudy skočím tady tudy. A je. Pan blázen. To si Aha, nevšímejte. ale tady není voda. No tak. Tam je, já tam slyším portál. Ne, ne, Já to ne. chápu, to je primitivní. Já to taky chápu. Jo, a Možná. jak no? No, že máš zkoušet přesně tak, jak jde ta silnice, že jo? A ono je to teleport, ne? A já Jo. ne. Že ten stín jde přesně podél té silnice. A my se tím musíme teleportnout, takže. Ne, já jsem to přelítnul. A! Ah, fuck. Ale těsně, jak jsi tam přistál jenom vedle mě, to je docela vtipný. Jo, ne. Ne, tak já už to dám. Musíme jít podle té Ne, silnice. já vím, já Jak je vím. ta silnice? Zajímavé, já se teďka budu dívat před sebe, na schvál. Teď to mi to seklo. Ne, ne, ne. Ach, To byl jo. kousek, ty jo. Tak skákej. Ty jo, ne, teďka taky asi v kostku na konci, ne, jsem to nedal prostě. Já taky vždycky ten kousek. Jo, tak teďka o půl kostky, no tak to je úžasný. A to úplně, už vím, už vím. Pak? Jo! Jo! Jak jsem Jo! Jsem v Netheru! Jak jsem udělal? Fuck já! Letěl jsem. Letěl Počkej. jsem v té stopě. A to skličko, nebo furt rovně? No kličkoval, že jo, jinak tě to musíš zůstat v té lajně
toho fialového, jakoby toho, jak se tomu No nadává. jasně. Prostě toho portálu, no je tak. A nevím, na co je mi tady tolik toho Night Visionu, ale to nevadí. Tady Instant Heal. Nevím, toho tady Takže mám požehnání a to Speed. nedám. To dáš, to je, no je to celkem, Já vždycky hodně uhnu. no, bacha, hlavně tam na konci, tam musíš zase rychle doleva, tam vždycky mi to uniklo, tak o kostku, o půl. Tam to bylo celkem těžší, než jsem si myslel, ale je to hustý teda. Já už tady pobíhám v peklíčku a ty si zatím naženeš skore. Jo, už tam jsem. Jo? Jsem ti zklamal, No tak. Má 92, 53. No. viď? Potion Evie mám. Human Heart, ukáž. Tak o Či cože? 50 vedeš, no. Tady nemáme skočit dolů, ne? Máš, určitě. Myslíš? Už je tamhle ten teleportál, Ale já portál. jsem tady, koukej. No a zkus. A co to s tebou udělalo? Tohle. To je všechno, jo? Nemáme plavat nějak nahoru. Ať tam nic není. Jo. Kašlem na to. Jdeme se podívat do toho. Do Není, jsi portálu. si jistý? Ne, není. Do toho No portálu podle mě, jo, dáma. jo. No, jako, já myslím, že jo. Nechci ho skibicovat, ale To je asi v té jo. desce. Ale Flint Steel. Takový zloděj, ty jo. No, neskutečný tohleto. Hele, asi Ops. už bychom to měli ukončit, ale. Kolik Nechci máme? moc laškovat, no 31, asi 32. Takže tohle bude až v dalším díle. Až v dalším díle. Doufám. Co to znamená tohle? Já nevím, já se teďka nebudu ani dívat, protože to je něco strašného. No nic, Ale takže teda. my vám děkujeme za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, tak nám zanechte like. A pokud jste ještě tak neučinili, tak dejte odběr možno mně a tady Dandovi samozřejmě taky. Jeho kanál bude samozřejmě vždycky v popisku videa. Takže zatím ahoj a těšíme se u Mějte dalšího se. Let's Play. Ahoj.